Dneska se společně podíváme na rodinný dům 4KK v golfovém areálu v Hostivaři. Dům má podlahovou plochu 169 metrů čtverečních a dvě zahrady. Jedna otevřenější, na které se nacházíme, a pak jedna vnitřní v uzavřeném atriu. Zahrada byla založena zahradními architekty, kteří se mimo jiné starají i o golfový areál. Na zahradu se dostanete z obývací části, ale zároveň i z pracovny. Je vybavena závlahou, kterou můžete spustit na dálku. Západně orientovaná terasa vám poskytne dostatek pohody a klidu. O vaše perfektní klima se postará masivní pergola. Teď se půjdeme podívat dovnitř, do obývacího pokoje. Obývací pokoj je rozdělen na dvě zóny, na kuchyni a klidovou část, ale především vám umožňuje procházet do vnitřní zahrady, kde na vás čeká posezení a relaxační část. Ta je vybavena špičkovou pergolou Renson s postranními posuvy, otevíratelným stropem, ukrývá se tu výřivka až pro 6 osob a na zadní část zahrady se dostanete pohodlně přes garáž. Je tu dostatek prostoru pro pěstování bylin, kytek a vzrostlejších stromů. Na podzim, ale především v zimě, oceníte fantastický krb. Teď se přesuneme k jídelní části, která volně navazuje na kuchyňský kout. Kuchyně má spoustu úložních prostor, ale taky vychytávku v podobě dotykové baterie, kterou takhle elegantně můžete ovládat. Radost vám budou dělat špičkové spotřebiče Bosch z 8. řady, které navazují na americkou lednici. A teď se přesuneme do horního patra. Horní patro je rozděleno na dvě samostatné ložnice. Tu, kterou si teď prohlédneme, tak ta má navíc vlastní šatnu a fantastickou koupelnu. Elegantní koupelna v ložnici je vybavena špičkovými zařizovacími předměty. Horní patro má k dispozici i druhou koupelnu a samostatný pokoj. Koupelna je vybavená toaletou, dvou umyvadlem, velkým zrcadlem, vanou a sprchovým koutem. Ložnice, která navazuje na samostatnou koupelnu, má výhled do zahrady, kde jste viděli výřivku, a menší okna jsou do ulice. Přešli jsme zpátky do spodního patra, kde na vás čeká fantastická pracovna, které je dostatek světla díky velkým oknům. Při vstupu do domu na vás čeká spoustu úložních prostor. Botník, vestavné skříně, velká šatní skříň a úložné a odkládací prostory. A samozřejmě je tu vstup přímo z garáže. Teď jsme si společně prohlédli fantastický rodinný dům, ale do videa se nám nevešly všechny detaily. Přijďte se podívat, tenhle dům za to stojí.